Ahoj, děti! Jsme na straně 45, nadepsané D8, a pojďme si přečíst zadání druhého cvičení. Že už to máte? Tak čteme. Doplň znaménka plus nebo mínus. Tak podobná cvičení jsme již dělali, tady pozor na to. Že počítáte s litry a hektolitry, tady je to trošku náročnější, no já si myslím, že to zvládnete. Přerušte video, za chvíli si pustíme řešení. Tak, hodně štěstí! Máte hotovo, slíbené řešení. Tak, 7 litrů plus 5 litrů rovná se 12 litrů. 13 litrů minus 8 litrů rovná se 5 litrů. Máte také? Výborně. A tady bude další minus 13 litrů minus 7 litrů rovná se 6 litrů. Tak pozor, sloupeček hektolitrů. 7 hektolitrů plus 6 hektolitrů rovná se 13 hektolitrů. 13 hektolitrů minus 4 hektolitry rovná se 9 hektolitrů. Kontrolujete, opravdu? To jsem rád. 7 hektolitrů plus 7 hektolitrů rovná se 14 hektolitrů. Tak, a tady to bylo náročnější. Začínali jste 9 litry a měli jste skončit u 5 litrů, a teďka co? Nejdřív plus 4 litry, pardon, takže tady 13 litrů a výborně minus 8 litrů rovná se 5 litrů. Tak. Dál 13 litrů minus 7 litrů to se rovná 6 litrů, ano, plus 3 litry rovná se 9 litrů. 7 litrů plus 9 litrů rovná se 16 litrů a když ještě přidáme další 4 litry, rovná se 20 litrů. Tak všechno zkontrolováno, máte hotovo? Výborně, a zkontrolováno taky? Tak, a máte to dobře? Výborně, gratulace!